Ahojte šteniatka, v tomto videu sa pozrieme na Terezu a na jej vyjadrenie. Poďme na to. Už toho strašně hodně, ani nevím, proč tohoto video dělám. Možná se prostě nepotřebuji svěřit. Připadá mi, že naschvál nejmenovaní youtubeři to dělají tak, aby mě lidi nenáviděli, protože Ale ty si to urobila sama. Tým, čo si rozprávala, ako si sa vykresľovala, spravila si to sama. oni budou mít views a z toho budou mít peníze. Mi je úplně jedno, že mají nějaké peníze. Prostě mít peníze z toho, že jste špatný člověk, že se prostě vozíte na někom, kdo nic neudělal. Áno, ty si chudinka, ty si nič zle neurobila, ty... Dobre. Je, když nejmenovaní youtubeři tvrdí, že zase lže, tohle to je lež. A kolikrát to jsou jenom nějaké věci, na které se mě třeba někdo nedoptal. A víte co? Dávám příklady. Například to hubnutí. Ano, řekla jsem, že jsem v kalorickém deficitu a že se snažím hubnout 2 kg měsíčně. Neřekla jsem ale, že se mi to od července daří. Ty si nehovorila, že sa snažíš, ale že chudneš 2 kg mesačne. A logicky to ľudia pochopia tak, že chudneš 2 kg mesačne a to nám práve nevychádza. Momentálně žiju ten nejzdravější život, jaký jsem kdy v mém životě prostě žila. A stejnak prostě lež, nehubnu, není to tak. Jo. Ale ty si vravela, že chudneš 2 kg mesačne. Jenom napadená, že nic s tím nedělám, že je to hrůza. Ale teď, když prostě ukazuju, aspoň občas v rámci třeba nějakého denního vlogu nebo dám na Instastories, že jsem byla ve fitku, tak už jsou prostě spekulace od různých lidí typu, že furt nosím to stejné, že jsem tam bez tak byla prostě jenom párkrát a natáčím se. Vieš, ale prečo si tí ľudia myslia, že klameš? Pretože si klamala. Pretože ľudia pochopili, že nám viac klameš, ako hovoríš pravdu. Pozor, ale kdyby člověk chtěl brát například nějakou látku, kterou si píchnete a díky tomu prostě to tělo jako oblbnete, že jako nemáte hlad, tak by to byla zkratka, tak je to taky špatně. Ono to nie je zlé, ale nemôžeš sa spoliehať iba na tú látku. Chápeš? Nemôžeš teraz sa spoliehať na tú látku a necvičiť, nestravovať sa dobre, chápeš? Na střední škole už jsem tak nebyla nesebevědomá ohledně těla, takže ano, nosila jsem ty šaty. Mluvila jsem o tom ve videu, že to mi pomohlo se cítit sebevědomější a radila jsem to i ostatním slečnám. A taky jsem neřekla, že celou základku jsem nosila ty gardiny. Řekla jsem prostě, že bylo období. Ja si to nemyslím, že je nejakým spôsobom riešenie to, že si začneš obliekať nejaké veci, ktoré ťa nadmieru odhaľujú alebo ukazujú tvoju postavu, s ktorou ty nie si spokojná a myslieť si, že vďaka tomu získaš sebavedomie. Nejvíc psycho je to, že nejmenovaní youtubeři byli za mojí babičkou. Za mojí babičkou a dědou. Jo, prostě babička mi chudák napsala už dvakrát za poslední měsíc plus minus. Babička mi napsala, že prostě jako tam byli, že se jako bojí. Chápeš, boli za ňou, no veď nemusíš každému otvárať. Ale tedy, ty jsi byla první ta, která do toho zatáhla rodinu. Za prvé, já s tím nemám nic společného. Za druhé, i kdybyste řekli, že jsem byla první, tak jsem první nebyla, protože vy asi se zapomněli, že pán v kukle před několika měsíci, nevím jak dlouho zpátky, už se přiznám, vytáhl věc, která je prostě ohledně Tomovy rodiny insolvence. Možná si už pamatujete, že jo. Který prostě jako nějak se k němu dostali, jo, a tím pádem z toho udělal video, protože to bude mít views a protože budou cinkat penízky. On nezverejnil žiadne konkrétne meno, zatiaľ čo tvoja maminka sa vydávala za niekoho iného, chcela získať telefónny kontakt, nie úplne tou legit cestou.
Takže já jsem do toho rodinu ani nenatáhla. Vůbec jsem do toho netáhla rodinu. Nie, ty si vôbec neťahala rodinu do tohto. O môj Bože. A Mhm. hlavně on z toho udělal veřejnou kauzu. Já jsem o tom ani nevěděla. Ja sa mu ani nečudujem, ty vole. Po tomto, čo ste vy dve predviedli, sa mu nečudujem. A ještě v ten den jsem se omluvila. Na čo? Pývam, bolo to telefónne číslo. Nic se nestalo. Řekněte mi, co se stalo. Nějaký člověk poslal nějakému člověku SMS-ku. That's all. Ty to takto ideš zľahčovať, fajn. Ty vole. Je opravdu tak ovlivnitelný. To si opravdu nezjišťujete nic. To prostě opravdu je to takové, že člověk řekne, no, ona lhala v tom a v tom. Aha, máš pravdu. Stačí si pozrieť tvoje streamy, alebo vieš čo, ani nie streamy, to je moc dlhé. Stačí si pozrieť videá, v ktorých si sama protirečíš. Když řeknete nějaký názor, který není populární, třeba to, že nesouhlasíte s vztahem 50/50, a lidi vám ten názor dají pěkně sežrat. Ale ne sežrat, že nesouhlasím s tebou, haha, ty jsi úplně blbá, ne takhle sežrat. Sežrat tak, že lidi prostě píšou e-maily do společnosti, kde někdo pracuje. A ty si to nikdy neurobila? Nikdy si nepísala kvôli komentáru do práce niekomu? Nežijte v iluzi, že ty reakční kanály chtějí udělat osvětu. Ne, oni si prostě jenom chtějí vydělat prachy. Jasné, reakčné kanály, ktoré si na tom zarábajú, tak si chcú zarobiť. Ale taktiež chcú aj šíriť osvetu o tom, čo tuto robí Šopinka, čo tuto robí Tereska. Áno. Aby všetci pochopili, že to nie sú len také rúžové osôbky. Já jsem neřekla, že každá holka má chtít kabelku, prostě, která stojí takhle tak, anebo víc. Neřekla jsem, že to, jak jako já žiju, je jediný správný způsob žít. Nie, ale ty to prezentuješ tak, že keď muž ti nedá toto a toto, tak to nie je dobré, tak je to red flag a podobne. V čem ovlivní mladé holky? Že budou více sebevědomé? Že se nebudou bát si vzít prostě sukni, i když mají nějaký špiček? Víte, kolik holek mi už napsalo, že si díky mně třeba vzali sukni? Nie, ovplyvníš ich tak, že budú to také horenosky, ktoré si budú o sebe myslieť, že sú jednorožce. A největší ironie je to, že tohle to budou komentovat chlapi. Tohle to budou komentovat chlapi. Vy prostě Som chlap, vyzerám tak. nevíte, jak my ženy přemýšlíme v mozku. Vy nevíte, jak většina žen přemýšlí. V hloubi duši si prostě žena chce vzít nějaké ty sexy šaty, nějakou tu sukni. V poriadku. Ale keby som mala ešte viac kýl, ako mám teraz, hej, tak by som sa necítila komfortne v nejakých sexy šatočkách. Lebo by to odhaľovalo všetko to, čo sa mi na mne nepáči. Tým pádom by som sa necítila v pohode. A nebo snad ovlivním ženy v tom, že když cítí, že třeba chtějí být rozmazlované, takže to jde, že jako jim ukážu, že je to možné, že to Vplyvneš ich tak, že budú mať prehnané nároky, ktoré nie sú splniteľné. Uvědomte si, že já jsem nikomu nenadávala, nebyla jsem nikdy vulgární, nikdy jsem se nikomu neposmívala. Na to, aby si niekoho urazila, nemusíš byť vulgárna, vieš? No a to, že ty si nemyslíš, že niekoho urážaš, to neznamená, že ten človek sa necíti byť urazený. Já celou dobu přemýšlím, proč jako kdyby mě internet z velké části nenávidí. Je samozřejmě Prečo ťa nenávidí? No presne kvôli tvojim svetonázorom, kvôli tvojim vyjadreniam úžasným a kvôli tomu, ako sa prezentuješ. nebo že jsem jako prolezla traumatama. No je dosť vidieť, že, že máš nejaké traumy, minimálne tej šikany, ti niečo tam ostalo.
No, bolo by najlepšie to riešiť so psychológom a nie s nejakým koučom, chápeš? Díky tomu, že jsem byla šikanovaná, třeba jsem se teď psychicky nesložila z těch hejtů, co se mi dějí například. V poriadku, že si sa nezložila, ale stále ťa tá šikana trápi a stále nie si úplne s tým v pohode. Chápeš? Nikde jsem neřekla, jsem milionářka, jsem za vodou, poslouchy. To nemusíš povedať. Chápeš? Ty si sa tak prezentovala, chápeš? Takže toto je na dnes všetko, no a zanechajte mi odber, like a vidíme sa na budúce. Ahoj!